Čau lidi, já jsem Jarek a vítám vás u dalšího videa. Tentokrát to bude nová série Jsem to Champion v překladě ukázka herů. Doufám, že se vám tato série bude líbit a holko bude někdo křičí. Teď ho Teď slovo. mám ještě, bohužel. Tak. Musíte Stůlíme mě si. spravit. Stůlíme si holka. S malými dětmi nic nespravíš, bohužel. Na chvilku jsem si holka stlumil, doufám, holko, když se vám jde nějak zkus spravit. Nebo podej mi hlášení. V pohodě. Všetko je v pohodě. Dobrý, už se někde Blitz versus Blitz, já jsem proti Vayne. No, že jdeme na to představovat Aatroxový spely. Takže, Aatroxova pasivka je, že když když ho někdo zabije a má ho nabitý, tak on začne brečet a obnoví se mu nějaký život. Kvéčko, že skočí, dá jako sobě damage. Dvojité V je, že jako buď do lifestealu, anebo dávám prostě damage. Nějaký, a každá třetí rána mi to prostě aktivuje. Ečko, jak se viděli, hodím prostě takovou čáru, která dává prostě koncová špičkama damage. No a ultimaty, jako třeba jako třeba je Renekton a Nasus, protože je prostě stejný, zvětším se, dá mi to damage, attack speed, armory, životy nějaký, a ještě range. Tak máme druhý level. Já mám ještě první stále. Ale... Veď... Zase máme Blitz Renka. Prvně. Kdybyste viděli ten tým chat ještě před hrou. Super, ich Blitz hukně, náš Blitz ne. GG. Jejich Blitz hukne miniona, váš Blitz nehukne miniona. Přesně tak. Nie no, on hukne mě. Tak, Nice. výborně. Výborně, a jdeme dál. Prosím, hukni ho. Dobré. Tak. No, Hejnu. no. Ne. Netrefuju spely. Jo, To je na dobré. Aatroxa. Jdeš proti Katarině? Na Aatroxa je nejlepší stavit attack speedy a nějaký lifesteal. To vás prostě potom nikdo nezabije. Pokud to není AD carry nebo něco, co vám dává stuny. No. A náhodou oni nemají moc stunu, ale mají zase 2 AD carryčka, což není dobrý. Varus na midu je... Jak to je, že jakože nějak hraný, ne? Varus na midu. No, to já může si asi. SK hraje. No Já si SK jsem to teraz. Nepoznáš asi SK, report. Ne, začali s tím unikorně. Ne. Nebo oni hrají New Meta Champion. No a vyhráli to do 20 minut, takže... Nebo těch New Meta, oni... To je všetko calculated. Kurník. Au. A já mám ještě pasivku. A ona utekla, ona přežila úplně nejvíc laky. Asi 20 HP už bylo. Já jsem tam půjdu pasivku, ale to bylo calculated. Každý máme nárok na pasivku. Kromě Hoka. Hoka Já mám dobrou pasivku. Hoka má pouze právo sedět. Prosím, má Blitz, podle mě hukni. jednu z nejlepších pasivek z všech AD kríček. Ich Blitz 3 huky, náš Blitz 1 huk. Čo? Omlouvám.
Aha, on má blúčko. Dobre. Dostal od Azira. Ne. Holko, Jeho náš blíz nevie hukovať. kde ti neutíšíš, Holko, co? Ne. Jo, aj teraz to tu je. Tak na chvilku se zase stlumíme, Holka, ať nám moc se nevyzvávají. Umlouvám se víc za to, ale vážně, že ti neutíšíte. To... Až jste takový malý, jaký má Holko. Nežuj ho. Ne. Dobře se tam stále. Až budeme to do tebe budí. Bam! Tady jdeme back. Mám peníze na ty ale? Nemám ještě, co? Tak. Krása. Tam nás utěhám. Rychle lifestealovat. Rychle musíme se lifestealovat, tak. Ne, tato, takhle se to nehraje. Tak, a teď si jdeme back. Nebo já nevím. Je nejlepší nápad, ještě chodit back. Můžeme tak přijde wave. Ještě to budeme mít možnost dolajstýlovat. Ty kámo, tak tohle bylo těsný jak sviň. Škoda. Začneme stavit hydru. Pěkně. Ještě už mám 2 killy, Hoko má 1 kill. Hoko, sorry. Sorry, Hoko, jsem si tě ještě nechala vypnutýho. Nevadí, aj tak to moc nič nevravím. A mám tu celkom rušno. No, konečne tam na bardo, ty. Tak, já se zpátky na linku. Ty kokos. Tak nic. No pojď. Já mám malou farmu. SS. Ani pasivku jsem nepoužil. To bylo easy. Holko, ty tam máš normální ninja. No veď. Počkej. Tak jo lidi, takže asi si Holka moc neužijete, protože já ho vážně já budu muset vypínat, protože já fakt nechci, abyste to slyšeli, já nevím, jestli to vážně slyšíte, jestli to vyslyšíte nebo ne, ale jestli jo, tak to není dobrý. To neslyšíte na to, že krásně vysím. Tak. A oni mají Dianu v džungli?
byli jsme jo. Karaki Oko? play. Jaké máš k tomu? Já veď, já jsem jist back. Já jsem jist back. A, takže teďka zase může ta Hoko, máš teďka prostor na vyjádření místo neřeho, takže máš prostor. Rychle. Čo? Nevím, Můžeš čo mám to povedať, bla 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 a tak ďalej. přesně tak. I Hráme vidíte, proti Vejně. i kdybych vám Hoka nevypínal taky, tak by mluvil stejně jako teďka. Protože pokud ho nějak nevyprovokuju, tak ho dnes až tak nebude mluvit. Som Jo. dosť unavený. Jo, Hoko, minulá hra. Mhm. Jsem ho tak vyprovokoval, že až chytl hovor. Nie, nejdem sa tu vyjadrovať k minulej hre, lebo to bola minulosť. Dobre, bez nemá hok. Ani náš bez nemá hok. Pum. A Katarína ne, Bum. a Katarína už dvakrát umřela. A to jsem ještě nebyl back, to jsem dvakrát zabil. Dobre. Tak já nevím, To máš pro- ty Jomano, ty čo chceš. Tak protože ona mě vždycky bude minimum HP, ale i tak Lol. Ta vejna dostáva celkom. tak to ne, ona mě ještě neubrala pod pasivku, ne, tak to vážně ne. Chápeš, já mám asi 10 HP a zrovna mám ten velký lifesteal, takže zase mi to vrátilo. Dobre ty. Oh, reaction. Počkám, ping nejaký. Sa mi nepáči. Tak to ne. Náde. Atrox OP, no. Není hranej, nikdo neví, jak proti němu se má hrát, no. A já už jsem si Atroxa chtěl kupovat dost dlouho. No spíš dost dávno. Hokovi, tak by to někdo přišel? Tak mu to radši nemůže. Přece jen nikomu by to nebylo příjemný. Tak. No jo, no pojďte si na mě, holky. No holky. Lol. Ne. Já srandu, ne? Tak to ne. Tak ona nám utekla. Tak mi utekla. Ne. Škoda. Au. Au. Ne, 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 no, umřel. Tak to má. Ach jo. Jo, oni mě zabili. To bylo od nich škaredý, proto lidi se nemlátili, jako mlátím Katarínánek. Aka, A on ma huknul. Ale sorry, on ma celou dobu. huknul, ja som dal Ečko a on ma huknul. What the Aka, heck? sorry, já na tebe zapomněl tě zase zapnout. Takže co jsi celou dobu říkal, řekni teďka. Že ja som hodil Ečko a ten Blizz ma aj tak huknul. Veď náš Blizz nevie hukovať, ale sa Ale na tom... chápeš, že teďka to jim proletělo, teďka to tím bicem proletělo. A to vážně. To bol mi zvuk. Nebyl, ty se Počkaj chvíľu. teďka se ho koukne sám, tak jako... Oko, to je moje práce tě vypínat. Že mě to nenapadlo minulou hru ho vypínat. Já dával ses. No, už môžeme, normálne. Už ma nemusíš mutovať. Jaraky, jak ma počuješ teraz.
Takový automat. Môžeme? Mhm. Dobre, ja ničím tady turet. Turet, Já ničím tady Katarínu turet. a enemy, a enemy tým jde asi se na mě teďka jde vrhnout. Jde se mě do snídaní. O. Ako? Good job. Konečne Blitz huknul. No keď mne to stačí len huknúť a to je kill. Ste. No tak. Kataríno, neboj se. To má shutdown, Varus? Dobre. A, Diana. Lol. Nice. On to zase huknul. Mám Good pasiv. job, Blitz. Mám pasiv. On to zase huknul, ja neverím. Neverím, že to Blitz huknul. Dobre, kúpme ďalšie kryty a jeden bomby. Jaraki už má 2 daddy, jej. Katarína ho zabila. No, jednou. Ty, nechodenej. Jednou mě zabila, po druhý zabila někoho jiného. Protože by neměl chodit. Lol, Nemá ultinu. dead lifesteal. Ja byť Katarínou idem do teba. Mám pasivku. Ja viem, ale... Možno? Nezabije mě. Nebo nejaký Že kilík. ona za mě takhle chodila víckrát, víš? Tohle už Mhm. udělala. Aha. Jau. Dobre, lebo ten Varus mi dal... Aha, Vejna. Že by sme jej dali 1v1. Oh, nice. Dobre ty. Easy. Jaraki plays. Poď hej. Kámo. Tak to nebolo moc dobré No, help. teďka jsem se trošku zamyslel. Tak jdeme dál. No. Nice. Au, Pojď, já Vejna, nesnáším pojď. antikrička. Já nesnáším antikrička. Poď. I hate ADC. I hate ADC. Ne, bariéra! Lisinu má takže živí. Dead bariér. Tak to neměl dělat. Poď hej, Neměl blíd, to dělat. Dám si farmu, pôjdeme Drakea. Karmu? Karmu. Môže byť aj karma, ale najprv farma. Karma je svině. Kartoveš. Aha, Diana už sa blíži, ale nestihne to. Ajajajaj. Áno, to sa smajtnul. Moa. Ty z Elsiana sa mi darí. Zahral som za neho 4 hry, 4 som vyhral, teraz hrám 5. A zatiaľ je to celkom ok. Zatiaľ, nechcem zakrikovať. Třikrát z toho jsem to potahal, že jo. To je jasné. Takže jo, já taky tahá hry. Teďka taky tahám. Statik. Jo. 1-5 win. No. To taky tahám. Flash, nemáš klop? No to je jedno. Já se teď mlátím pro srandu. Jo, Varu jsem mrtvý, nemusím se ničeho bát. Dobrý. Double kill. Easy. Jediný... Ale on mal kôčkom double kill, ten Varus. Ale ja som potom dal do neho hity. Lebo ten Blitz omrel a hukol ho. Tak. Já mám nejvíc farmu ze hry. Ideme zabiť Vejnu. Ako?
Ale nezabijem. A keď je to vejna, nemôžem sa nechať Mám pletnúť. největší farmu ze hry. Dobre, ty. Aha, blitz. Nemám co Ne, já neměl co se lifestealovat. Mě zabil Ignite. Já jsem neměl co... LOL, ja som na dve rany dal vejne. Takový damage. No, Bol- já jsem se neměl co lifestealovat. Jo, tak to zahrála dobře. Věděla, že když se neměl co lifestealovat, tak mě zabije. Hoko, jestli mě zabiješ, ty jsi report. Easy. Máš report, zabil, zkusil jsem jo. Mhm. Double kill. Kusil. O čo už, ja som od prírody taký kes. Proti vejne, no. Troška easy. Hoko. No, mám dobrý tým. Nisi nám vyhral linku. Nevím, kdo mi brčel na kolenách, že mu ty sa nakresla jeden kill. No, ale to bol dôležitý kill za 500 goldov. A ten sa počíta a toto bol... Jak se vymlouval. Oh, aha, Varus má damage. Tak nič. A hodil mi ultinu. Mne sa nechce ísť lifesteal ešte. Ja nejdem ešte lifesteal. Mně se nechce vám chodit pomáhat, nebo mě to baví na topu. Tak jasné, keď mi farmíš len a príde Katarína, zabiješ ju, tak keď je na teba. No, mě spíš zabít Tureta nebo Diana, nebo Varus. Mhm. Ten Varus je celkom dobrý. Proč ten Varus má 50 farmů než já? A já mám největší farmu ze hry. Ale tak celkom pohodne má farmu. 0 SS report, 1-7 Azir, aha. Rychle. Rychle, dokud tady není kata. Ani Varus. Nie, to si robil hlúposť, myslím. Kopni. LOL. Ten Varus. Nie, Varus, bacha. Ide tam celý tým. Pokud mám Varusu, tak se bojím. Easy. Cože? Cože říkal jsi to? Aha. Cože mi tam jde? Ja taky troška jede bomby. 1v3 triple kill. A mám plný hápka? Troška fit. Ne. Skôr troška si nafarmený, tak asi by som to povedal lepšie. Aha, GG. surrender GG. Takže jo lidi, tohle byl první díl ze série Semko Champion. Já se na vás budu těšit od dalšího dílu a čau čau!